Dominik Slabý a Samuel Říha. Jdeme teda, jdeme si víc, bude tomu. Jdeme to víc blíž, jo? Máro, co děláš? No, jsem tak přišel. Máro. Natoč mě. Natoč mě. My budeme ve 3 na skáku, tak my ještě jdeme někam. Jo. Tak dělej. Party, je to party, say never. Party šakr. Se natáčí. Je to party. Oh. Já se půjdu kouknout, jak jsem potřebuje doma, jo? Takže to nějak seká. Když to natáčím s tím, s tou písničkou. Aha. Už běží sam debilní Říha. To dám na YouTube, kole. Už jsem se lekla, že mi ho rozbiješ. Takový velký mobil Alcatel. Dostala jsem ho předevčírem k Vánocům. Za 5 litrů, vole. Kecám. Má jsem si tu Je. Dominiku, nestřel. Máro, Dominiko, miluji tě. Ještě jednou se potkáme a dám ti takovýho hudlana a zarazím tě ho Řekni tam, já jí to ukážu. a zarazím tě ho tam. Ne, to ne. Já bych jí to... Potom natočíme nějaký video s písničkou. Takovou o lásce. A ty tam budeš říkat. Dominiko, miluji tě, ty má láska. Jo, já jí to ukážu, vole. Ve škole ne. To bude trapně. Nebude. Ona se do tebe třeba zamiluje. Tak nám pak mi zavolej, že mi nedala do debila. Ne, ona ti říkala, že jsi škripl. Ona ti nedává do debila z lásky. Ach, láska nebeská. No fakt myslíš, že jsem idiota, když jsem psal nějaký psaník, tak vám je roztrhalo. Hej, no tak si to. Tak dobře. Tak se mějte, tak ahoj a dejte hodně hlasů.